Tak, pohled na akvárium ve věku 1 roku a 27 týdnů. Údržba je za mnou, nebo respektive údržba proběhla dopoledne. Pohled na hladinu. Hladina vykazuje silný úbytek limnobia levigatum a hygrorizi aristata. Jsou to ale různé příčiny. Hygroriza aristata, stejně jako loni v tuhletu dobu, se velmi silně rozbujela a hrozila zaplavit celou hladinu. Což pochopitelně není myslitelný, takže jsem ji poněkud probrala a zbytek letěl do koše. Co jsem si ale všimla, tak limnobium levigatum rozmachem hygrorizy aristata hodně trpěl, nebo respektive trpí. Takže tentokrát jsem dala přednost hygrorize aristata a limnobium levigatum jsem smrskla na tenhle ten počet a velikost. Tady tyhle tři malé rostlinky, to je všechno, co jsem tady ponechala. Tak, takže momentálně hladinu opanovala hygroriza aristata. Další změnou od minulého videa je tato emerzní Sagittaria platyphylla, která je určitou zvláštností pro mě, protože jestli pak to uhádnete, když vám ukazuju takhle tu rostlinu. Pro mě je to poměrně udivující, protože jak tady tahle rostlina, tak druhá, tak i třetí, která tu byla, ponejprv měly submerzní listy, pak teprve vyrašily emerzní a submerzní začaly odcházet, hynout. Kdežto tady tahle ta rostlina je výhradně emerzní. Ona nemá jediný submerzní list a ani neměla. Já dokonce podezírám, že tato dceřiná rostlina patří k týhletý a ona ji vlastně, já nevím, jak to nazvat, ji pustila do světa v době, kdy byla už, řekněme, ve vysoce emerzním stavu, tak nějak to, bych to formulovala. Takže nová dceřiná rostlinka se vyvinula už od samotného počátku jako emerzní. Tak bych to pochopila. Takhle to chápu tedy to, co se stalo. Protože submerzní listu skutečně není a nebyl. Tak, tady nejnovější květenství. Stará květenství, staré listy. Tento rok neodstraňuju vůbec, všemu nechávám zcela volný průběh, tak jsem zvědavá, jak to bude dopadat. Tady tohleto květenství, to už je skoro kaput, tady tohleto už skoro taky. První list, ten už je skoro mrtvej. Takže šneci budou mít co dělat. Jsem zvědavá, jak to bude probíhat dál. Jestli se tady objeví další listy, další květenství, uvidím, nechám se překvapit. Co se týká Cryptocoryne affinis, tak nejstarší listy už jsou natolik mohutné, že už prostě se flákají těsně pod hladinou, nebo respektive splývají už pod hladinou, i když je akvárium v plné kapacitě vody. To jsem vlastně dolila do plna, víc už to v podstatě nejde. A listy už mi leží takhle těsně pod hladinou. Takže to jsou skutečně mohutné rostliny. Tak. Pohled na hemžení rybek. Oni čekají dlabanec. Takže teďka se vtíraj. Naloženě, že všimni si nás, my něco chceme. Vybrala jsem, nebo respektive odlovila jsem z akvária 15 kousků potěru dunajek. Je to pěkný. To je dcera, to film Demersum, to je jedno patro. Jedna hvězda.
Chytala jsem potěr těsně pod hladinou, protože ulovit dospělou dunajku je v podstatě cosi nemyslitelného. Protože ty rybky jsou na rozdíl od ksenotok, jako by si ponechali svoji původní plachost, a zatímco ksenotoky jsou v podstatě salámistky, jim je to všecko šumák, oni se nechají odlovit úplně v klidu, tak dunajky od určitého věku rozhodně prostě tyhle ty džungly nemám smysl ulovit, odlovit. Tak. Akvárium. Teď se zkusím podívat, jestli někde uvidím dunajku. Dopoledne jsem je sem dala. Jestli tady někde nějakou rybku zahlídnu. Těžko říct teďka, ale když někde něco tak jakoby cvrnkne do hladiny, tak je to obvykle ta rybička. Takže když někdy tak jako občas se něco pohne, ta hladina, tak to dělají ty rybky, toho už jsem si všimla. Cvrnkají do hladiny. Tak, nevidím teďka žádnou, na kterou bych dokázala... Viděla jsem, ale nevím, jestli to vezme ta kamera. Asi ne, asi spíš ne, než jo. Zkusím takhle. Čekat. Jestli něco bude vidět. Asi ne. Momentálně sama nevidím, jestli tam jde něco vidět. No, tak uvidím. Já teďka nad těma dunajkama jsem plně ztratila kontrolu, protože absolutně netuším, co bude dál. To je jedna věc. A další věc je, že do ty božiny v podstatě nevidím, takže netuším, co se bude dít. A ani nevím, co se z těch 15 miminek vyvine, takže nevím, jaká tam bude skladba samečku, samiček. No, uvidím, jak bude všechno pokračovat dál. Akvárium se mi líbí. Já myslím, že funguje dobře. Teď je ve stádiu, kdy se v podstatě vůbec neliší od jiných akvárií. Loutech, ačkoliv bylo založeno vlastně tou metodou Wallstat. Takže já si myslím, že pokud se prostě vytrvá, tak to akvárium vstoupí do takové ty etapy úplný obyčejnosti, abych tak řekla. Že se nebude ničím odlišovat od jiných akvárií, akorát, že tam bude ten velký rozdíl, že když hrábnu do dna podstatným způsobem, tak to bude vypadat tak, jak to vypadalo minulý týden.